měli v úmyslu letět domů. Skipe, došlo nám palivo. Radši se nedívej. Ale nedoletěli. Když zvednete ruce, je to větší prča. Padák! Boj. Myslím, že jsme v Africe. Hal. My přinášet mír a pěkná pozdravy. Pardon. Nyní? Bacha, asi po tobě moto jede. Když mají špeky, tak to mám rád. To je tvůj kámoš? Nebo snad zadek? Musí poznat? Tady to nemá chybu! Himoši! Své divoké já. Chybička se najde. Já tak rád trsám, trsám. Pustit operaci pas na turisty. Jejda, to jsem tomu dal. Jedu, jedu! A hudbu! Hezky!